Často se však stávalo, že někdo vyrušil tatínka v jeho pracovně či maminku při letním úklidu. A tentokrát to byl právě tatínek, který běžel chodbou, jako by ho někdo honil a sklouzl se po umyté podlaze přímo k maminčiným nohám. U všech hativ natovejch, kam zmizely mé zápisky z cest. Celé roky jsem je měl v druhém šuplíku a najednou nic. Kolikrát ti mám říkat, aby z mé pracovně na nic nesahala. Ale vždyť já na žádný nápisník nenarazila. Ani nevím, že jsi někdy nějaký napsal něco jiného než svůj nudný životopis. Do svého cestovního zápisníku jsem si zapisoval každou zajímavost, na kterou jsem narazil při svých dobrodružných výpravách. Dneska jsem se moc hezky vyspal. Je skvělé se probudit s vědomím, že je sobota a venku krásně svítí sluníčko. Můžeme se s Ferkou podívat k vodě? Ach, asi jsi měl moc pěkné sny, mumínku, ale ve skutečnosti je pátek a ty musíš za chvilku do školy. Národní hadr. Verka přeci odjela za pratetou, venku už určitě čeká Majka s Jufem a nezapomeňte se stavit pro šňupálka. To je ale škoda, ale myslím si, že pan učitel Fiala bude mít díky takovému počasí moc dobrou náladu. Pokud nebude moc unavený. Včera večer seděl až do tmy s bambulem na verandě a prohlížel si mé staré encyklopedie, které jsem bambulovi kdysi věnoval. Jejda, maminka. Ale teď už pospěš, pan Fiala se na vás určitě těší. Už běžím, tak ahoj. Škola. Ta nedrží. Lukáš říkal, že jsem jak ta Ferka, ta červená. Tak poslouchej, jaká je to svině. Netoč mě, já to. Pro porovnání. Jakože nemyslím vzhledem, chápeš? Ferka je svině, podívej se, jak se Dobrý den, tváří. dětičky, tak si posaďte. No ty, Majko, si ani nesedej, abych vůbec něco viděl. Jestli pak jste někdy dětičky měli doma rosničku, která vám říkala, jaké bude počasí. Prosím tě, ty s tou lopatou se ani nehlas. Pověz nám, Majko, měla jsi někdy takové zvířátko? Ano, měla jsem žabáka, který se jmenoval Haníček a dlouho jsem o něj pečovala, dokud neumřel. No samozřejmě, já si moc dobře vzpomínám na ten tvůj experiment, jak dlouho vydrží Haníček bez pití. Ty si napiš poznámku, ruším v hodině nevhodnou debatu se spolužačkou a držím u toho lopatu. Ale vždyť jsem nic špatného neřekl. No právě proto. Dětičky, jestli pak jste někdy slyšeli něco o barometru? Ano, tatínek má ve svých starých zápiscích zmínku o hatifnatech a tam píše, že mají barometr, který jim ukazuje, kdy bude bouřka. Ale vůbec nevím, k čemu jim to je. Kde pak to je? No hele, no právě, ne. No hele, já si myslím, že někde ve vesmíru ti hantifuky žijou, ale že k nám se ještě nedostali. Encyklopedie má sice tvůj tatínek pěkné, ale on není tak trochu fantasta? Jsem přesvědčený, že všechno, co si do svého zápisníku napsal, je pravda. A s hatifnaty se několikrát setkal. To bych si teda rád s tvým tatínkem pohovořil. Podívejte se tady na šňupáka. Sedí, ruce v kapsách, nic neříká a asi velký frajer, že jo? Já jenom pozorně poslouchám. Vůbec nevím, proč se tady věnujeme nějakým neexistujícím hatifnatům na barometru. No vidíš, to já už vlastně taky nevím. Tak když máte tak hezké počasí, tak se běžte radši proběhnout někam ven. Já stejně potřebuju pracovat na svý nový chemický zbrani.
Zatímco Majka, Newf a Štípálek běželi do lesa, co si nezbytného provádět, Mumínek se vydal k Bambulovi, aby si s ním popovídal o tajemných hatifnatech a barometru. Pane Bambule, co to natíráte? Ale vynalezám způsob, jak vypěstovat modré růže, tak barvím už malá semínka na modro. Aha, pane Bambule, víte, co nám dneska říkal pan učitel Fiala? To v skutku nevím. Mluvil o barometru a o hatifnatech. Myslíš si, že neexistují? O, milý Mumínku, to je přece pravda, že neexistují. Ale ano, existují. Tatínek se s nimi dokonce setkal. Napsal to do svého zápisníku. Zmínil se jí o přístroji, který ukazuje, jaké bude počasí. O barometru. Přesně tak, o barometru. Prý hatif je bouřka. O, ano. Říká se, že hatifnati se za bouřky nabíjejí elektřinou z lesů. Páni, to určitě neví ani pan učitel Fiala. Ale ví, když si tvrdívám, že viděl hatifnaty, když bouřka stanoval se svou třídou na ostrově. Ale po týdnu zjistil, že to byl jenom sen a přestal na hatifnaty věřit. Poslyšte, A co ty? a co když tam... A na tom ostrově žijí skuteční hatifnati. Jediné, co mě zajímá, je, že na onom ostrově jsou prý úchvatné druhy rostlin, které nikde jinde nerostou. Poslyšte, pane Bambule, co kdybychom si udělali výlet na ostrov? Vy byste se podíval po svých rostlinkách a já bych třeba viděl hatifnaty. To není vůbec špatný nápad, Mumínku. Bude to pro nás oba moc přínosné. Nejradši bych sebou vzal pana učitele Fialu. Ten už na ostrově několikrát byl a prý se tam vždy rád vrací. Výborně, můžeme vyrazit už zítra ráno. A Mumínek utíkal nadšeně domů oznámit tatínkovi a mamince, že se další den vydá na svou první velkou dobrodružnou výpravu. Domluvil jsem se s panem Bambulem, že zítra poplujeme na ostrov. Tam bude zkoumat nové rostliny a já budu hledat hatifnaty. Jak ses o hatifnatech vůbec dozvěděl, že ty jsi mi vzal můj starý zápisník a četl si o mých vyprávěních? Ano, tatínku. Omlouvám se, ale byl jsem tak zvědavý. Tady, dobře. Ano, tati... No dobře. Na takový výlet popluji také, to si přece nemohu nechat ujít, pokud nebude maminka nic nabítat. A maminka se jen usmála a dál se věnovala velkému letnímu úklidu. Já vím. Už to mám vysunout? Druhý den ráno se výletníci sešli u vody a pan učitel Fiala již stál pohotově na lodi a volal na To bylo schválně. Jamouši, ty si sedni, prosím tě. Ne. Kde jsme teď? Jestli pak jste si vzali kompas, takové zařízení je při těch výpravách velmi důležité. Ježíš, tatínek. Maminka už nezajímá? Tam je šňupálek. Není už. Tak tady, tady, stačí mi jehla! Kterou položím na list a nechám plout po vodě. Ty jsi mi nějaký chytrý. Tak honem do loďky. Nastupujte opatrně, ať ji nepřevrátíte. Všichni nastoupili bez problémů. Pouze Mumí... Toho taky. Všichni
Všichni nastoupili bez problémů. Pouze Mumínkův tatínek zavrávoval a spadl do vody. Mám to zaťas vymagoři. Proto jsme říkali, ať si sedneš do prostředka. Celý scénář. Tak a teď co? Jo, to říkám já. Jo. Teda tatínku, podívej, jak si zacákal celou loď. Nepořádný tatínek. To bylo v prasátku Pepina. Bambul. A nastupte si hezky ze břehu, ať se loď nepřevrhne. Šlo tam nějak vraz. Celá výprava úspěšně odplula na ostrov. Když našli malou kamenitou pláž, vystoupili a loďku vytáhli na břeh. Nechceš tam projít s tím koštětem? Ale to přijde takhle. Jo, jasně. Tak a teď už je co zas... Běž si po komerční, my si to načtem. Komerční přestávka. Komerční přestávka. Já se tudy nedostanu. To nejde na Určitě už v hospodě, jo? Doufám, že to nebude na stojato, ty vole. Doufám, že to nebude na stojato. To video, jak to je vždycky z těch mobilů. Půjdeme se rozhlédnout po ostrově společně. Společně. Nerad bych, aby se někdo takhle ztratil. Držme se u sebe. Nikdo si dlouhou dobu nevšiml, že pan Bambul je někde úplně jinde. Rozhodl se jít vlastní trasou a objevovat neznámou floru ostrova. On to říkal, že je to jak špicky. Už mám? No to se mi snad jenom zdá. To jsou hati v noci. A tady u toho sloupu je jejich barometr. Co si jenom počnu? Já ho mám. No tak ňufa, ne? A jo. Podívej, to jsou hatifnati. A hativ, teda. Myslíš si, že jim chce vzít jejich barometr? Co budeme dělat? Co když nás ti hatifnati sní? Chudák pan Bambul určitě nechtěl udělat nic špatného. Tak počkejte, dětičky, já tady mám takovou vychytávku. Klidu, jejda to nějak blbě. Tak tuhle scénu si užijeme, přátelé. No to je teda vítr. Myslím, že jsem s tím. A teď jsme Teda, kde? pane učiteli, teď jste frajer. Tak počkejte, dětičky, já tady mám... Ne. Zdá se, že mnou po mnoha let... Dá se, že Po mnoha letech opráším svůj zápisník. A všichni se spokojeně vrátili domů. Mumínek viděl hatifnaty, pan učitel Fiala se přesvědčil o jejich existenci i o fungování své nové chemické zbraně a pan Bambul dočista zapomněl na rostliny i modrá semínka, protože nyní mohl celý den se zájmem sledovat barometr. Konec.
viděli. Co? Jo.